za každým RPG magazínem stojí spoustu potu, dřiny a vystřižených cen. A jelikož se nám jich od listopadu nahromadilo opravdu dost, rozhodli jsme se, že vám ten nejlepší ukážeme v tomto aprílovém videu. Tady jsou! No hej, už to asi běží, jo? Příteli, čus, ahoj! Dobrý, jdem na to. A jelikož je hlasování dávno u konce, je ten nejvyšší čas na to, abych... Teď zas budu čisto abychom, ty vole. Teda aby, a co? Aby. Pokud se podíváme na tvrdou konkurenci v podobě Legend, jako je Baldur's Gate. Co jsou? Hej, ne, prostě já nevím, nemůže třeba být hra, ty vole, která se jmenuje Žofy nebo Štefan. Nemůže. V posledních dílech jsme nikdy... Ty vole, kurva. Já jsem si přeseděla, no, dopě. Abych vám... Co? Jaký abych vám tyto žebříčky ukázal? Kámo! Tam mám... Co? Abych vám ty... Abychom, ne, vole! Počkej, cože, to si musím přepsat. Abychom. Hochu, co máš normálně z té češtiny? Další zajímavý počin, který nedávno prošel úspěšnou crowdfundingovou kampaň... Crowdfundingovou. Dan Vávra společně s Danem Vávrou. Nevím, jako asi Viktor Bocan. Příznivci této obtížné série se ale nemají za co stydět. Ten tak řekl zase mají! Hej, normálně mě jdou mory z tohoto. Jako fakt normálně top 5, ty vole, her plných nahody bylo úplně paráda proti tomu. Během posledních let totiž... Lá, kurva! V listopadu načel legendární kousek od Bethesdy Já tomu budu stejně říkat bez hra furt. Dark Souls. Po trojici Zaklínač, Gothic a The Elder Scrolls... Elder Scrolls... Hej kámo, nemůžu prostě říct... The Elder... Hej, zkus si normálně říct tohle ty tři slova za sebou. The Elder Scrolls... Ty pičo. Teda, pardon, ježišmarja. Co to je zprostý slovo? V obchodech tak nalezneme řadu hří... Ty vole, to je kombinace sakravá, že jsi tam nasázel dvěře za sebou. Na základě vašich hlasů tak univerzum... Univerzum, co je... Hej, co je univerzum, počkej. Asi dobrý, prostě univerzum. V prvním RPG magazínu v letošním roce si ukážeme ty nejzajímavější příběhové modifikace. Slyšel jsi to? Slyšel jsi to, že? To bylo příšerný, veď? O, teď jsem to řekla znovu. Během posledních let totiž vznikla řada zajímavých modifikací, které přidá... Právě napsal Vítek. Takže s Bohem. Zaklínačské univerzum zpracované do herní podoby za svých... ZA SVÍCH! Neumím číst! Prdele! Hej kama, neumím číst, jsem úplně mimo, vole. Nejsem ve škole, je 11:30, takže... Red Bull v sobě, nevím prostě, neumím číst asi. Zaklínač! Ne, znovu, vole, ani říct Zaklínač! No dobrý, nějak něco z toho tam jde, nebože. Zaklínač! Zcela nové možnosti otevírá Sea of Goats. Goats do piči. Kurva. Zcela nové možnosti otevírá Sea of Goats. Zase, Zcela nové možnosti otevírá Sea of Goats. Ty, já to neřeknu dobře. Ghost. Já to ne, kurva, nechci říkat Ghost. Kurva, já to řeknu jako kozy na srsi. Teď přemýšlím vůbec, co se to vyslovuje jinak. Ghost. Ježiši. Teď jsem se do toho klepla. Děkujem za zhlédnutí tohoto videa a také za úžasnou aktivitu, kterou jste... Já to přešlu dobře, ale seknu se jak debil, normálně jak kdyby mě vypadl mozek na chvíli.